Čau. Zdarec, dneska se spolu podíváme, jestli Apple udělal podraz na svý nejvěrnější zákazníky, na svý nejvěrnější klienty i na ty potenciální klienty, prostě absolutně na všechny. Vyšel nový chip M4, to se mě hrozně líbí, to se mě obrovsky zamlouvá a říkal jsem si, že bych si udělal radost novým iPad Pročkem. Naše Apple rodinka, byť nejsme Apple -ovce, to si ukážeme za chvilku, používá v mém případě iPad pro 12,9 2022 s M2. K tomu mám iPhone 15 Pro Max. K tomu mám pod stolem to neskutečně předražený struhadlo Mac Pro. Stál mě 270k. A jako streamer k tomu mám výčitku, protože nikdy nezvládne novou AV1. Prostě neudělají ten update. Řeknou ti, běž si koupit něco dalšího. Šu, šu, nezájem. Jo, manželka má iPad, pro 11 palcovou verzi 2021, k tomu má iPhone 12 Pro Max, k tomu má Studio, Mac Studio Ultra s M1 a po celém bytě máme Apple TV. Plus ještě nějaký drobnosti v HomeKitu, ale to se nepočítá. Přesto všechno nejsem Apple ovce. Přesto všechno, třeba nemám Apple display, nemám Apple klávesnici, nemám Apple myš a tak dále a tak dále. A proč nejsem Apple ovce, z tomu se dostaneme spíš ke konci videa. Proč mám k Apple tolik výčitek? Každopádně vyšel nový iPad Pro a mně se na něm líbí spousta věcí. Moc věcí se mi na něm líbí. Jsem grafik, jsem kreativec, stříhám videa, kreslím, dělám produkci, dělám postprodukci. Toto je nejtenčí tablet, jaký Apple vyrábí. Myslím, že dokonce nejtenčí produkt od Apple vůbec. Jo? Vzhledem k tomu, jak lehko se dala proučková verze iPadu zlomit, když jsem se díval na Jerryho Riga, tak doufám, že tady udělali nějakou výstuž, třeba magnésko nebo něco, aby to prostě nebylo i hned na kaši. V pohodě. A tlouška se mi líbí. Akorát při položení na stůl ten vystouplý foták je trošičku kontraproduktivní. Jo? Ale cajk. Hele, fantastický dvouvrstvý display fenomenální, úžasný kontrast, úžasný jas, úžasné barvy, preciznost, pecka, cením, černá je černá, červená je červená a tak dále a tak dále. M4 zasazená, fenomenální, pro profíky, absolutně fantastický dostatek výkonu na jakýkoliv blbnutí na cestách se střihem, s prací, se vším. Multitasking, ten už je zavedený, ten je známý, nevím, s čím se tady chlubí, ale tak OK. Pojďme to udělat jako, že novinka, která není novinka, je novinka. Uf, nová tuška, to je fantazie. Jo, zvládne náklon, zvládne rotaci, zvládne spoustu dalších věcí, na to se ještě podíváme. A nový Smart Magic Keyboard, teda ne Smart, ale Magic Keyboard, je tenčí bude lehčí, má heptickou odezvu a stejně tak i pero má heptickou odezvu, ale OK, na, zase nepřeskakuju. A co se mně líbí, má tady novou funkční řadu kláves, včetně escapeu a zamčení. Cajk, protože klasický Magic Keyboardy nemají escape. A ten tam občas chybí, občas je to fakt dost blbý. Takže, krásný design, který je furt stejný, ale tentokrát je to designová novinka. Pou! Ten displej je fakt luxusní, je úžasný, je nádherný. A nový Magic Keyboard a nová tuška. V ten kosti je síla. V M4 čipu je síla. Jen tak mezi řeči, kdyby si někdo myslel, že v těchto zařízeních je plnotučný čip, tak není. Mají takovou jako faulty production, nebo jak to říct. Jestliže vyrobí čip, který má nějaké chyby, tak ty chyby uzamčou a dají ho do iPadu. Jo? Ten iPad nebude nikdy Stejně tak výkonný jako MacBook se stejným čipem. Nebude. Nebude a není. A je trošičku pomalejší 5-10 na výkonu dolů oproti MacBooku. Ale v pohodě. Display je fenomenálně vymyšlený. Dvě vrstvy a fakt to funguje a vypadá to fantasticky. Tisíc nitů v HDR 16 nitů, 2 miliony ku jedné kontrastní poměr True Tone je pro postprodukci dost nepříjemná blbá věc a Pro Motion je věc fantastická až 120 Hz. Hurá, já sám nad tím, přitom ostatní výrobci už to mají XY let zavedený, ale u Apple nad tím poslední rok teprve já sám a slintáme a cintáme si na pentli, takže parádička. A P3 barevný rozsah já osobně cením. Ano, hafo jak na hry, tak na práci. Samozřejmě, proučko si koupí profesionál. Proučko, pokud si koupí normální člověk, který pro něho nemá jako fakt plný využití, tak je to jenom flex. Nic víc, nic míň. Čip na čtvrtou, to už jsme se bavili. Líbí se mi, že je energeticky úspornější, než předchozí verze a přitom je mnohem výkonnější aplikace a iPad OS systém dostává updatey a čím dál tím víc se blíží Mac OS -ku. jo, čím dál tím víc mě fakt připadá jako Mac OS, takže pokud někdo bude nadávat, že iPad OS je tady botlnek a je to úplně napitel, není, ten iPad OS je dobrý, je funkční, já s ním nemám problém, absolutně totálně v pohodě. Žádným způsobem ten tablet nebrzdí. Právě naopak si myslím, že by ten tablet dostal docela zabrat, kdyby tam bylo klasický Mac OS -ko. A Navíc by to bylo dost nepřehledné na tak malým displeji. I když je to 13. pořád tak jako docela malinký. Jo, vezně, že tady mám 38 palců. Tady mě macOS MacOSCO a jeho menší písmo vůbec nevadí a jsem schopen se zorientovat. Tuška, na to se za chvilku podíváme. Klávesnice, na to jsme se už dívali, nebo jsme se o ní bavili, já tady nejvíc cením tu, ten horní řádek s funkčníma klávesama. Cením to, že má chytrý, chytrý nastavení podsvícení podle okolního světla, takže jakmile je víc tma, zapíná, aby si viděl, kam dáváš prsty a tak dále. Jakmile je dostatečně světlo, to podsvícení vypíná. Mikrofony čtyři, místo více do mikrofonu, ale prý líp zaměřený, lepší a funkčnější. A Fotoaparát mě nezajímá, já jsem v životě na iPad nefotil, netočil, mimo skenování dokumentů a podobně. Zvuk, iPady mají dobré, tady si nemám na co stěžovat. Tak, a teď už začíná ta kreativita. 5G mě nikdy u iPadu nezajímalo, protože se Tetheringem připojil přes svůj iPhone. Cením Thunderbolt a cením. No, nevím, proč tam není Wi-Fi 7 už jako? Jo? Cením teda Wi-Fi 6A, dobrý, ale proč tam není Wi-Fi 7? -čka? Hm, nevadí, nevadí. Navržený tak, aby měl věci k lepšímu. Uh, určitě nezmění stav vaší peněženky k lepšímu, jo, ale OK. Objednat. Tady je totiž ta nepříjemnost, kde začíná fakt to fuj, fuj, fuj. 11 palcový model od 30 tisíc, 13 palcový model od 40 tisíc. Jasně. Retina display. Piu parádička, líbí se mi, že i malá verze má retinu, že tady není očes, černá barva, já mám teďka stříbrnou, dáme si vesmírně černou, 512 GB, nemůžu použít nanotexturu. Doslova dopismené, já na iPadu z roku 2022 mám, počkej, vypni se, mám matný displej. No, protože nanotextura zde je paper like folie. Lidi mi říkali, zmastíš na tom hrotušky. Nezmastil jsem na tom hrotušky. Nezmastil. Ale OK, OK. Pokud bych chtěl, pokud bych chtěl sklo s nanotexturou, přimáznout si 3 litry ke sklu s nanotexturou, musím si koupit terabajtovou verzi. My se první podíváme teda na tu nejdražší verzi. Jo? Ja? Sklo s nanotexturou, juhu, 2 terabajty v tabletu je absolutní overkill. To je přepal, to je přestřelený. Wi-Fi plus celulár, není tady fyzická SIM karta, jenom virtuální. OK? Bez gravírky, jasně, Apple Pencil, bez gravírky, jo, Magic Keyboard, černý, bez gravírky, bez ničeho. 92 770 korun. <laughs> jako sorry. Jako sorry. OK. Mně osobně stačí 512 GB. Dobře. 512 GB. 13 000 rozdíl v ceně proti jednoterovce a 24 000 rozdíl v ceně proti dvouterovce? Jenom kvůli prostoru? Ne. Tady je ten dvojí metr. Modely 250 za 512 GB mají chip M4 s 9 jádrovým CPU, 10 jádrovým GPU a 8 GB paměti. Kdežto jednoterový a dvouterový mají M4 s 10 jádrovým CPU, 10 jádrovým GPU a 16 GB paměti. Jako sorry. Takže když si to nastavím se standardním sklem, jenom z wi bez gravírky, s Apple Pencilem, bez gravírky, s Magic Keyboardem, protože tenhle ten Magic Keyboard už bohužel nepoužiju, Cyk, jsem na 60 tisících. I to mě přijde docela hodně, i to mě přijde docela jako extrémní nářez, ale co mě tam fascinuje, je rozdíl v počtu jader u proverze oproti proverzi. Takže máme jako takový semi pro a pro pro. Co to je od Apple? Co to je od Apple za pitomej vynález? Přesto všechno, ale teda iPadu zůstává jedna věc. iPad je suverénně nejrychlejší, nejvýkonnější tablet, jako iPad Pročko suverénně nejrychlejší, nejvýkonnější tablet na trhu. To je bez diskuze. Jo? To, co já jsem zvládl udělat na mým iPad Pročku, jsem rozhodně nezvládl udělat na jakýmkoliv jiným tabletu. Můžete mi říct, že třeba Samsung má absolutně stejně výkonný benchmarkově stejně výkony tablety. No to je sice hezký, že benchmarkově, ale funkce, funkčně absolutně vůbec. 2 GB, 2,5 nebo 3 GB obrázek tady. Ve vrstvách nakreslený obráz, velký jak noha, 2,5 x metra a půl, 300 dpi, žádný problém. Na iPadu žádný problém, na tomhle na té M2. Dali jsme to do posledního Samsungu, vyexportoval jsem to v PSDčku, dali jsme to do posledního Samsungu, stáhli Photoshop, Pff, totální kolaps. Totální. První se složil software, zkusili jsme to po druhý, restartoval se celý Samsung, pak se zase složil software a tak dále a tak dále. Jo, takže prostě iPad je dobře vychytaný, je funkční a v tomhle tom se mi líbí, ale celkově tahle ta politika je fakt smutná. Jo, dvě různé proučka, pro dvě sorty zákazníků, pro ty, co jsou jak blázni ochotní vyvalit strašný randál peněz a pro ty, kteří si řeknou prostě, hej, tak tudy cesta nevede. Hmm, OK. Co se mně ale líbí, je Apple Pencil. Hele, zajímavě udělaný, původní Apple Pencil má 1024 přítlaků, kolik si myslíte, že bude mít nový Apple Pencil? Na to, že nazbíral nový funkce, jo? Na to, že nazbíral menu z prostlačení, převalování, takže s tím štětcem můžu de facto jako šepsovat. Mám heptickou odezvu. Heptická odezva je podobná jako tadyhle u Magic Trackpadu. To tohle se mně hrozně líbí, to je super, to je fantastický. Víš, kdy jsi naklikl, tady u tohohle pera to nevím, ať udělám double tap nebo něco, on mi nedá vědět a pak tam skáče guma místo pera, já jsem z toho úplně hotový a marný. E, dál tady máme odtažení pera od displeje, to se mně líbí a poklepání, to už jsou všechno známé funkce. A zase i tady je takový trošičku jako BrainRod, e, brain rot, protože tohleto nový pero samozřejmě není zpětně kompatibilní s ničím. Jo? Takže s iPad Pročkem kompatibilní, s novým iPad Air kompatibilní, s čímkoliv předtím ne. A nemůžu říct na ferovku, jestli tohleto původní pero, který tady mám, to je e, Pencil 2, jestli ho dokážu použít na nejnovějším iPad Pročku, to si fakt nejsem jistý, já nevím to. Jo Nemám to vyzkoušený a asi si mi to jako úplně ani zkoušet nechce. Apple dělá v tom letom hrozný chyby. Apple se zbavuje zákazníků, odrazuje je tady tímhletím místo toho, aby je přilákal. Udělat dvě verze proučka? Já vím, že jde o jedno jádro. Pořád je to ale nějaký vypočetní rozdíl, že jo? Rozdíl vypočetního výkonu. To je stejný, jako do MacBooku nikdy nedostanete dotykovku. Proč? Ne, protože Apple ti řekne, že pokud chceš dotykovku, kup si iPada. No ale já chci notebook, ale s dotykovkou. Nebo aspoň s tuškou nope. kup si iPad a neotravuj. Dobře, ale Microsoft, tak táhni k Microsoftu. No, ale počkej, Microsoft mi to nabízí. Jako tam. No, tak táhni k Microsoftu. Ale já bych to chtěl u vás u Apple. Já mám Apple rád. Ne, zmizni kam k Microsoftu. Doslova do toto je přístup Apple. Jo? Nedostaneš dotykovku v Macbooku. Nevím proč, spousta grafiků by to ocenila, byli by happy jako hrom. Ne, Smula, Pff, jestli chceš, padej k Microsoftu. OK, pokud se máme přirovnávat k Microsoftu. iMac versus Surface I.O. Nebo Surface Studio, tak. Hele, tady dostanu prostě počítač, který si můžu naklonit, ale nemůžu si upravit jeho výšku. Nazdar, dál nic prostě, nepruď. Microsoft mi dá Studio kde já si nastavím jeho výšku, pom, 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 rozumíš? Já si ho upravím, jak mi to vyhovuje, dostanu ho s tuškou, dostanu ho s pro výběr menu, ach jo, no tak, hele, přece, přece by to chtělo zůstat konkurenceschopné, nezamrznout na místě, přece by to chtělo nevymýšlet jenom, jak z lidí vytáhat peníze, ale vymýšlet, jak udělat ten krok vstříc k lidem, aby ty lidi ty peníze vůbec chtěli pustit. Jako já bych chtěl uh, novej iPad Pro a chtěl bych ho klidně i v té nadupané verzi, ale 90 mě fakt smrdí jako jenom vytahováním peněz. To je smutný, to je hodně smutný. Jo a tak OK, Microsoft mi tady něco nabízí. Kdybych já měl k tomu nějaký tablet od Microsoftu, výkonný funkční, kdybych já k tomu měl nějaký telefon, tak prostě úplně v pohodě změním ekosystém. Úplně v klidu změním ekosystém. Můžeme se bavit, že Microsoft je hůř optimalizovaný, že Microsoft to a to a to, no jo, ale Microsoft má víc softwaru hry a tak dále a tak dále. To Apple jako aktuálně prostě nemá. Apple si o tom může zatím nechat zdát a spoustě výrobců her se do těch silikonových čipů a do kompatibility s něma vůbec nechce takže Apple spí na vavřínech Apple spí na vavřínech a já se bojím, aby je to nestálo um, aby je to nestálo úplně všechno toliko moje názory, prostě nelíbí se mě přístup Apple nelíbí se mě politika Apple, nelíbí se mi jejich postoje a štve mě to tahle ta touha vyhrabat z lidí každou korunu mě fakt štve Chceš? Zaplať si ještě víc. Zaplať si. Proučková verze proučka. Nechápu to, je to brain rot. Dejte mě vy do komentářů vědět, co si o tom myslíte. A jinak na YouTube, prosím, dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch pokecaci od pondělí do pátku. každý večer jsem tam pro vás. A čekněte mi kofi za každou podporu, budu neskutečně moc rád. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.